Zámek Žleby. No, opět zavříno. Koronavirus. Nádhera. Dobrý. Asi vodu od vody. Oho, kruhe se normálně točí. No, tak bohužel nádvoří je zavřený, dá se jenom kolem zámku. Zámek je teda moc pěkný, i působí velmi monumentálně, takže my razíme do parku a do Minizo, tak uvidíme, co tady bude ke koukání. Nějaký mustek, kam se dá přijít na druhou stranu. Máme nějaký stavidlo, jezy. No, tady teče nějaká říčka, voda docela čistá.
obora, tak to bude asi tam nějak vstup. Takže jdem na zpátek. No. Máme nějaký peře. No, tak tady máme nějaký hřiště pro děti. A blížíme se ke vstupu do obory. Tady zřejmě budeme muset platit vstupný. A to nevadí, to zaplatíme. A tady už vidím nějaký ptáky. Teď bude to ještě někam okolo.
Pozor. Kam jdeš? Vzadu mají ty GPS hledačky. No. Ale oreo morský. Mami, pojď se podívat na orla. Běž koukat, bude lítat. Prase divoké. Jsme zpátky.
tak já se s váma loučím, tak jak teče čas, tak teče tady voda. Uteklo nám to tady krásně, takže se mějte nádherně. Pokud se vám to video bude líbit, tak dejte like a odběr, děkuju vám. A u nějakého dalšího videa zase a na výletech, ahoj.